Pátý zápas finálové série bude hodnotit Míra Juda. Mirku, pro vás, pro mladé, opět téměř vyprodaný Lapač, jaké to je? Tak vždycky na tom Lapači už loni to tady bylo super, když to bylo bez diváků, ale jo, je to fajn se hrát před tolika divákama, i v hlavě byli lidi, takže super. Filip Semán říkal po čtvrtém zápase, že nevnímá to, kdo dá první gol, tak vyhraje, ale dneska to opět platilo. Opět to platilo, taky se přidám k Filipovi, jaký to nevnímám vůbec. To tvůj gol hodně důležitý. Já ho nedal. Cemba tečoval, jestli myslíš ten první. Tak to tečoval Cemba, no. To bylo špatně v zápise, ale každopádně ta situace a celá první třetina, výborná. Jo, určitě, ta se nám povedla, padly nám tam góly, celkem šťastný, ale jsme za to rádi, no. Nicméně vstup do třetí třetiny, vedení o 4 góly a najednou dvě branky Vsetína, tam jsme je možná dostali na koně trošku. No, to je taková naše klasika, my si to vždycky nějak zkomplikujeme, ale naštěstí jsme to dotáhli do vítězního konce. Co vám říkal trenér pro utkání, protože ta čtvrtá lajna, to je vyloženě od toho, aby nedostala góla a vy jste dneska byli u tří střelných. Zadařilo se nám, no, padly nám tam šťastný góly, jak říkám, a je to super, nám to zase pomůže do dalších zápasů a do nějakého dalšího vývoje našeho. Kabinou zní tradiční song Raketou na Mars, ale my budeme hodně na zemi, protože ještě poslední krok je nejdůležitější. A jak říkáš, je to nejdůležitější, teď si to můžeme užít, ale od zítřka už se zase chystáme na ten, doufáme, poslední zápas. Jak ty vnímáš třeba to, že v extralize mezi čtvrtým a pátým zápasem jsou dva dny volná a tady pouze jeden? Nevím, jak to, nevnímám to, prostě tady je to daný takhle, nikdo s tím nic neuděláme, takže bohužel musíme to přijmout tak, jak to je. Vás Kuřeba říkal, že vy mladší hráči máte možná trošku méně sil než ostřílení veteráni, tak jak to vidíš? No, to nevím, ale nevím, co ti na to mám říct tady na tohle, jako každý zápas je jiný, blbě se může člověk vyspat, hned ty síly jako jsou jinačí, ale jich míň, ale to si vůbec nemůžeme připouštět tohle a musíme makat, jako mladý dvakrát tolik. Možná poslední zápas na Horáckém zimním stadionu, pojďme pozvat fanoušky, jako vždy, protože poslední dva zápasy, výborná atmosféra. Přesně, chtěl bych jako poděkovat, že přišli diváci, byla super atmosféra, ještě ten poslední zápas, aby přišli v hojném počtu a hezky jsme to ukončili. Možná jak to vnímáš ty, že se pomalu blíží životnost této legendární arény ke konci? Tak každá věc prostě jednou končí a něco nového začíná, takže tak asi no. A děkuju moc, pánové. Ještě je vůbec výhoda v této sérii hrát doma, protože ty manšafty jsou tak vyrovnané, že to je možná jedno. Těžko říct tohle, každý zápas je jiný prostě, tady na to se vůbec člověk nemůže dívat. Ale každopádně lepší je domů za toho 3-2 než 1-7. Tak, přesně tak. Takže ty začátky neřešíte a přesto třeba i Vsetín to mohlo trochu zpražit, protože začali neúplně špatně, najednou byste dali rychle góly, tak jak to opravdu? My jsme hlavně si říkali, že nesmíme pustit, že oni po nás půjdou, oni nemají co ztratit, že budou muset a snad nějak se nám to podařilo udržet, no, ten stav. Když vidíte, jak jste dobití, vy nebo Vsetín, pak budete nakladnout třeba za dva dny, to je šílený, ne? No, je to šílený, no, ale jak říkám, nic s tím neuděláme a musíme to přijmout tak, jak to je. Ale je to jako takový způsob, taková nespravedlnost víceméně. Je, bohužel je to tak. Je pak vůbec jako reálná šance to porazit? Určitě je.